Přejeme vám krásné ráno. Slyšeli jste někdy o sportu, který se jmenuje Roundnet? Já třeba ne a teď to změníme a ukážeme vám, o co se jedná. Je s námi Patrik Gilmore, dvakrát mistr České republiky v Roundnetu a taky Ondra Čejka, třikrát mistr České republiky a reprezentant České republiky v Roundnetu. Pánové, krásné ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Za námi to už vidíme. Pojďme si popsat, vlastně, co to ten Roundnet je. Tak Roundnet je vlastně netradiční sport, který přišel zhruba kolem roku 2014 do Evropy. Je to sport originálně z Ameriky, i když úplný kořeny jsou teda vlastně v Japonsku už v nějakých 90. letech, ale vlastně to důležité je, že v roce 2008 to vlastně jeden americký businessman vytáhnul z garáže, vzal to na dovolenou, zjistil, že to je hrozná zábava, že to je super. No a založil firmu Spikeball, která vlastně se začala zabývat tím, že vyrábí tohleto vybavení, tyhle ty sety na to. A začalo se to pomalu rozrůstat, potom začali vlastně prodávat, vyrábět teda v Číně tyhle ty plastové sety, které známe dneska a vlastně asi nejvíc jim pomohla účast v americké televizní show Shark Tank, kde vlastně dostali i nabídku na docela solidní peníze, která nakonec teda se úplně neuskutečnila, ale tomu sportu to hodně pomohlo, rozšířilo se to a vlastně od té doby v Americe se dá hrát už i profesionálně o nějaký peníze a v Evropě se to nějak tak rozrůstá. Já teda, když na to koukám, tak nechápu pravidla. Mně přijde, že se jenom honí za tím míčkem a má se to odrážet od té trampoliny. Moment, já jsem poznal, že jsou dva týmy. Je to tak? Tak že... Je to tak, opravdu. To je snad jasný. No to není jasný, každý by mohl být za sebe přeci. Jo, ale dva týmy proti sobě, takže tak se to hraje klasicky 2 na 2? Přesně tak, ten sport se hraje 2 na 2. Stejně jako ve volejbalu máte 3 doteky, akorát naopak od volejbalu, kdy hrajete přes síť, kde máte 3 doteky na to, abyste ten míček dostali o síť ven. To je fakt jízda. Na co to je náročný? Předpokládám jako na pohyb, že u toho člověka asi dost naběhá. Přesně tak, A na oni rychlý pozornost změny asi. pohybu a taky reflexy, no. Určitě ty reflexy jsou tam nejdůležitější, když se to potom hraje na té vysoké úrovni, tak někdo to i snad počítal, že jako ta výměna začíná podáním a ten hráč, co přijímá to podání, tak má pod 0,2 vteřiny jako na reakci na příjem, takže je to hodně o těch reflexech a o nějaký koordinaci, no. Já když ke mně přijde ten balón, tak nemůžu, nebo říká se tomu balón? Jo, říkám normálně. Není to míček? Míč, normálně míček. No, když ke mně přijde ten balón, tak můžu udělat pouze jeden dotyk? Jo, když Na nahrávám hráče, to jako na hráče, spoluhráči. ano, jako jeden dotek na jednou, ale máte spolu 3 doteky. 3 celkově. Jo. A platí, že se něco nedělá v tom? Třeba jako nějaká taková levárna, jako ultra malá rána, že to zůstane v té síti a tak? No v tomhle vás nic nelimituje úplně, akorát máte to musí jít přes jeden dopad o ten set. Takže tomu se říká set, jako ta trampolínka vlastně. A musí to jít přes jeden dopad. To znamená, že to z ní musí vylítnout ven. Jo, musí to z ní vylítnout ven. A jakmile to vylítne ven, tak ten druhý tým má právě 3 doteky na to, aby to vrátili o tu trampolínku. Co musím umět, abych s tím mohla začít? Nebo můžu bez ničeho? Já když neumím ze sportu nic moc, tak jestli můžu začít i tak. Tak právě na Roundnetu je skvělý, že se dá hrát úplně na jakýkoliv úrovni a ten sport originálně byl vymyšlený jako dětská hra. A sport se z toho stal vlastně až potom, takže je právě super, že se to dá vzít do parku, dá se to vzít na pláž s kamarádama, kde si prostě posedím, dám si piknik, zahraju si na jakýkoliv úrovni, a nebo právě se to dá hrát jakože opravdu teďko poslední roky už jako se fakt trénuje, dostalo se to na nějakou jako semi-pro úroveň, ale jinak začít s tím může úplně každý. Akorát samozřejmě pak je vidět, já třeba občas jsem navštěvoval školy, kde jsem vlastně Roundnet jako propagoval a bylo krásně vidět, že když jsem to přinesl do nějaký sportovní třídy, kde bylo spousta například volejbalistů, tenistů a lidí, kteří mají prostě oko na míč, tak bylo vidět, že to jako pick-upli mnohem rychlejší než nesportovní lidi, ale zahraje si to fakt úplně každý. Jde jenom o to chtít a paradoxně nejvíc zábavy si to u toho právě užívají lidi, kteří to hrajou chvilku. Já si myslím, že si užijeme mnoho zábavy. Já myslím, že extrémně Tak mnoho zábavy. Jdem to vyzkoušet. Máme necelou minutku, můžeme si to zkusit s váma zahrát? Tak pojďme. Pojďte mě vystřídat. Někdo musíte ale zůstat, počkejte. No zůstaňte. Dobře, tak... Pojďte mi to vysvětlit. Podání dávám klasicky o síť a soupeřky to vybíráte. Ano. Tak jo. A já mám... Aha, jo, ale skoro, Bylo to byla to tyčka. Bylo to nečekaný. Tak teď jsme tak můžete podávat znova a vyměníme
A bod jsme dali kvůli tomu, že Barča to dala tak, že dvakrát to Jo, spadlo to neplatilo. do setu. A teď, když teda Johan vystřelí, tak Takže já co? Jo, já se budu snažit to odpálit. Jo. Tak jdem na Tak to. pojď. Ale byla pěkná náhrada. To není moje chvála. Podpor nás a zase se vymění. Pojď podávat. Pojďme to, jenom ještě dáš jedno podání a potom už Elton John a Dua Lipa. Dobrý. A tohle by se počítalo? Máme bod, ne? To bylo... Musí... My máme bod. Dobře. Dobře. No tak jo. Ještě chvilku jsme hráli Roundnet a musíme se shodnout na tom, že to je zábavný. Je to hrozně zábavný, Má to ale docela spát. ale ty ses mi smál. Trošku, omlouvám se. Ale když se řekne, že se může jeden dotyk a ty začneš tím, že uděláš 4 doteky, tak to je pak Ale tak těžký. já potřebuji se to trošku naučit. Jasně, To je jasně. jenom začátek. Potom tě vyklepnu v druhé části, uvidíš. Dobře. Vážný herec Patrik Děrgl, dámy a pánové. Patriku, děkujem, že jsi dorazil. A ještě bychom chtěli, jestli si s námi nevyzkoušíš Roundnet. Tak kdybys mohl ještě chviličku zůstat, budeme rádi. No já budu taky rád, chci. Dobře, tak to se těšíme. Roundnet, netradiční sport, který je možné hrát prakticky kdekoliv. S námi už je tady Patrik Gilmore, dvakrát mistr České republiky v Roundnetu, krásné ráno, a také Ondřej Čejka, třínásobný mistr České republiky a reprezentant České republiky. Krásné ráno i tobě. A je s námi i herec Patrik Děrgl. Krásné Budoucí ráno. reprezentant Ano, Roundnetu. Přesně tak. Jdeme si společně zahrát. Patrik se ptal hned na úvod, jak se to hraje. Tak můžete mu to vysvětlit? Tak když si představíš vlastně pravidla beach volejbalu, tak No. máš dvojici proti dvojici a každá výměna začíná podáním, který vlastně všechny ty dotyky s tím míčkem musí být úder. Nesmí to být hozený, nesmí to být vlastně chycený do ruky ani na jinou část těla. A začne to vlastně tím podáním. V tu chvíli ten tým, na který se podává, tak má 3 dotyky na to, aby to vrátil na tu síťku a poslal to ideálně na takový místo, aby to ten druhý tým nebyl schopný vrátit. Ale naučí se to za pochodu. Aha, to je skvělý, jo. Každopádně, co to vlastně Roundnet je? Co to je? Je to nový sport nebo má už nějakou historii? Tak Roundnet byl v Americe přibližně od roku 2008 a od té doby jenom v Americe rostl hodně rychle. Profesionální scéna tam teďka je strašně kompetitivní a tady v Evropě se to už pomalu, ale jistě začíná do těch stejných oprátek, jako to právě v té Americe dostávat. A tady v Česku se tomu snažíme vyrovnat. Kluci, slyšeli jsme, že vy máte úspěch v rámci Česka. Co nějaký světový soutěže? Existuje to? Tady máme lidi, kteří budou reprezentovat Česko na mistrovství světa, který se tenhle rok bude konat v Londýně. A na individuální soutěže to je tady spíš Ondra, já tolik teďka necestuju. No, my teďko poslední, dajme tomu 2 roky jezdíme vlastně po Evropě, protože přece jenom, když to člověk chce hrát trošku jako na té sportovní úrovni, na té jako profesionální úrovni, tak přece jenom tady v Česku si moc nezahraje. Je nás tady pár, co se tomu věnujeme, takže jezdíme. Existuje vlastně evropská jako Tour Series, kde je vždycky série turnajů, kterých je třeba 6 za rok v různých větších městech Evropy, třeba odsud vlastně teďko, až odsaď odjedeme, tak jedeme do Belgie, do Levenu. Takže takových turnajů pár za rok je a je to vlastně už jako na uzavřený divize, do kterých se člověk přihlásí, do té nejvyšší se musí už jakoby kvalifikovat, takže ta kompetitivnost jako roste a tenhle rok bych řekl, že už jako opravdu, když se na to podívá člověk, který to nezná a je to sportovní fanoušek, tak si myslím, že už jakoby ta úroveň toho sportu už je taková, že si fakt řekne OK, tohle to je fakt jako hustý sport. My jsme to zkoušeli v minulém vstupu, je to zábavnější, než to vypadá. Patriku, je čas? Jdi na Budeš to. Na to, jo. budeš to vyzkoušet? Tak pozor, počkej. Jen se, prostě, ať tě Podržíme ti jo, to. takže jo, Že to vypadá, jako, že se musím hýbat. Jo? Tak s kým hraju? Jo, aha, tak Patrik. Tak jdem na to, jo? No jemně, jo? Mě znervozňují ty repredresy, jako. Počkej, musíme ti to... Já jsem si netrefil. Jo, tak, ale my tě musíme vysvětlit, ty musíš nahrát, nebo snažíš se nahrát Svý parťákovi. spoluhráč. Jo, takhle, dobrý. Aha, Solista Patrik. aha ne, počkej. Ale vy jste byli všude. Kluci, Jo, to potom, dobře. ještě nám do toho řekněte, když bych si něco takového Pojď. chtěl zkusit,
Tak jak na to? Kde je možný si to vyzkoušet? Já ti přihraju. Máme pravidelné tréninky. No jo, ale tady- Každou středu se hraje Jo, na fakt, Letné jo, normálně, nebo Hele, a jak si to na si vytáhli na druhou internetu, stranu, to bylo na stránkách normálně Czech takhle. Roundnetu, který mám napsaný tady, si můžete napsat na různé komunity. Hraje se skoro po celé České republice, v Neratovicích nebo v Praze třeba. Pardon, ale vypadá, že dalšího reprezentanta tady nemáme. Ale počkej, dej mi čas, jo. No podívej. A ten byl ostrý teda. A to jsem měl mít. Srdcař, Na Patrikovi je sympatický, že do toho jde opravdu na 100%. Naplno, jo. opravdu naplno. No, já jsem soutěživej, no. To je blbý teda, to jsme teď prohráli, co? Patriku, tak měli jsme pravdu s tím, jak jsme říkali, že to je Abys zábavnější. mě teď jak nerušil. to... Jo, pardon. Správně. Právě hraje se, Neruš. rozhodně se nedělá rozhovor. Kluci, ještě nám řekněte, v kolika letech si myslíte, že je možný na to jít? Aha, Je to síla jako místa. třeba od 6, nebo to vůbec neřešíte věkově? Jakože ono, ten sport je relativně náročný na koordinaci, že ten míček jako je malý, pohybuje se celkem rychle a tak. Tak co mám já zkušenosti, když jsem chodil do škol, tak mladším dětem než třeba takových jako 11 let úplně nemá jako smysl to ukazovat. Oni jakoby takhle. Oni se u toho zabaví, dají se vymyslet alternativní pravidla, kdy se to jenom hází, chytá, jo, něco jako když hrajou přehazovanou místo volejbalu. Takže to se určitě jako dá, ale jinak jako když pak už to někdo chce hrát, tak si myslím, že úplně ideálka je, když s tím začnou jako děcka ve 13, ve 14 letech a ideálně, když už mají průpravu z nějakého jiného sportu. Ale jak jsem říkal, není to jako nutností, zahraje si to opravdu každý, že akorát záleží, na jaký úrovni to chce hrát. Tak moc děkujeme za ukázku. Patrik Gilmore a Ondřej Čejka byli našimi hosty. Děkujeme moc. No a my necháme Patrika Děrgela asi svému osudu. Hlavně se ho na nic Vypadá to neptej. Ne. Hlavně se ho na nic neptej.